Už po třetí v historii České republiky půjdou občané k volebním urnám, aby vyslali své zástupce do Evropského parlamentu. V letošním roce jsou to v Otrokovicích již druhé volby. První byly doplňovací do Senátu a třetí čekají obyvatele města na podzim. To budou volby komunální. Volby do Evropského parlamentu se uskuteční v pátek a v sobotu tento víkend 23. a 24. května. V téhle době se do všech schránek v Otrokovicích doručují hlasovací lístky. Hlasovací lístky obsahují informace, jak volit, jak hlasovat, způsob hlasování. Součástí doručovací obálky je také informace, kde volič bude volit. Pokud volič neobdrží hlasovací lístky ve schránce, tak si je může vyzvednout přímo ve volební místnosti. Voliče bychom upozornili možná na to, že sada obsahuje 39 čísel, z toho ale číslo 15 chybí, a to z důvodu, že ministerstvo vnitra odmítlo registraci jedné politické strany. Okresní kolo soutěže v požárním sportu hostil o víkendu atletický stadion na Štěrkovišti. Akce určená pro mladé dobrovolné hasiče se sice konala za deštivého počasí, ale výkony to nijak nepoznamenalo. Máme tu celkem přibližně 350 závodníků, jde o 34 družstev ve dvou kategoriích mladších a starších žáků. Celá ta soutěž se skládá ze 6 sportovních disciplín, s tím, že dvě disciplíny probíhají na podzim, čili proběhly už minulý rok v říjnu. A dnes a zítra máme zbývající 4 disciplíny, a to jsou štafety a požární útok. O práci dobrovolných hasičů je mezi dětmi i mládeží stále větší zájem. Myslím, že se můžu celkem pochlubit, že v rámci České republiky máme největší základnu, co se týká mladých hasičů. Přiznám se, že nevím to číslo teďka úplně přesně z hlavy, ale je to cirka 1200 mladých hasičů v rámci okresu Zlín. Platí pořád to pravidlo, že dobrovolní hasiči tvoří především v menších obcích ten kulturní život? Já se domnívám, že ano. Myslím si, že je to hlavně zásluhou té generace, těch lidí, kteří předávají ty zkušenosti těm mladým a dokážou ty mladé lidi přitáhnout. Samozřejmě na těch vesnicích to není jenom hasič, ale jsou to především konkurence fotbalu, jo, kdy je trošku hlavně v to léto přes tu sezonu boj, od, jako bych řekl, skoro kam to dítě půjde, jestli půjde hrát fotbal, nebo půjde na hasičskou soutěž, ale tak většinou se nějakým způsobem dokážeme domluvit, takže odpověď na tu otázku zní ano, myslím si, že je to zajímavý sport pro děti. V té současné situaci, povodňové situaci, je možná důležité připomenout i úlohu dobrovolných hasičů jako takovou. No, myslím si, že ta úloha je naprosto nezastupitelná a dominantní už z toho pohledu, že samozřejmě hasičský záchranný sbor má jaksi tu prvotní úlohu, nicméně ten počet těch profesionálních hasičů je omezený, a pokud dojde k nějaké té živelné katastrofě nebo pohromě, ať jsou to povodně, záplavy či v zimě hodně sněhu, tak samozřejmě není to jenom o té technice, ale je to o počtu těch lidí, kteří prostě můžou být nasazeni, a z tohoto pohledu dobrovolní hasiči zcela určitě mají nezastupitelnou úlohu v tomto směru. Okresního kola v požárním sportu se účastnili i nejmenší naděje z Kvítkovického sboru. Na to, že je to poměrně čerstvé družstvo, které ještě není spolu sehrané, tak myslím, že jako celkem dobře. Ono to počasí dneska tomu moc nepřeje, takže takové zadeštivého, studeného, chladného počasí tady jako trávíme čas, ale věřím tomu, že to bude celkem dobré a že v příštích letech budeme jenom lepší. No. Kvítkovičtí dobrovolní hasiči i přes velký zájem stále nabírají další členy, především z řad žatstva. Kdyby se chtěl někdo přihlásit, tak se scházíme každý čtvrtek na hasičárně v Kvítkovicích od 4 hodin. Určitě budeme rádi, kdo má zájem, ať přijde. Je tam od 4 let do 15 výše, klidně kdokoliv může přijít. Kvítkovičtí hasiči jsou známí taky tím, že pořádají řadu akcí, která vás čeká teď.
Akce, která nás čeká teď, tak je 31. května, je to kácení máje, je to na návsích Kvítkovicích, koná se to od 14:00, je tam program pro jak dospělé, tak děti, je tam společně dětský den do toho zapojený, myslím, že máme pěknou tradici tady v tomto, takže určitě zveme lidi, ať přijdou. Na 20 malých i větších školáků se sešli v táborové základně Domů dětí a mládeže Sluníčko na Štěrkovišti, aby si tam i přes vyslovenou nepřízeň počasí vyzkoušeli chytit nějakou tu rybu. To se jim pod dozorem zkušených vedoucích také v mnoha případech i podařilo, přestože některé úlovky byly spíše ryze sportovní. Právě probíhá dětská rybářská víkendovka, která je zakončením ročního kurzu pro mladé rybáře. Na začátku měsíce května dělali závěrečné zkoušky, kdy získali první státní rybářský lístek a teďka si můžou prakticky vyzkoušet teoretické znalosti, které získali v průběhu celého školního roku v DDM Sluníčko. Po této akci bude v prvním týdnu v červenci probíhat rybářský tábor, na který máme ještě poslední volná místa a srdečně zvu všechny zájemce o účast, aby se přihlásili na DDM Sluníčko. Jsou pro ně připravené zajímavé ceny a soutěže, týdenní rybolov na revíru, který byl teďka čerstvě zarybněn. Rybářská víkendovka pod hlavičkou Domů dětí a mládeže Sluníčko není jedinou akcí, kterou tato organizace pořádá pro malé milovníky Petrova cechu. Samozřejmě naše činnost nekončí. Příští školní rok opět od měsíce října začíná další rybářský kroužek, takže ti, kteří mají zájem věnovat se tomuto krásnému sportu, sportovnímu rybolovu, je učiněna možnost, aby získali rybářský lístek, který je potom pro ně průkazem již na celý život, stejně jako řidičský průkaz. Stovky tanečníků a tanečnic zaplavili palubovku ve sportovní hale na Štěrkovišti při mistrovství České republiky družstev ve standardních a latinskoamerických tancích. Což je taková unikátní týmová soutěž, kdy soutěží vždy 4 páry v rámci jednoho družstva a jejich výsledky se sčítají dohromady a pak je vyhlášen nejlepší tým v České republice, a to v jednotlivých kategoriích junioři, mládež a dospělí. A ještě ve dvou disciplínách, v latinskoamerických tancích a ve standardních tancích. Jsou tady vidět malé děti, velcí dospělí. Je zájem o tento sport? No, my jsme moc rádi, že dětí přibývá, zejména tady na Moravě, protože se nacházíme v Otrokovicích, tak obrovská líheň, jižní i severní Morava, a máme krásné taneční páry právě v té dětské kategorii, v juniorské kategorii, a i ty výsledky na dnešní mistrovství v družstev ukazují na to, že co se týče té mladé generace, tak Morava je silnější, nicméně Čechy samozřejmě dělají všechno pro to, aby vše dotáhli, takže krásná akce. Je ten sport náročný, hodí se pro každého? No, hodí se pro každého, určitě je to náročný sport, a řekla bych, že všeobecně, po takové všeobecné fyzické přípravě, a je náročný i psychicky právě proto, že to je párový sport. Takže už od malých dětí řešíme neustále problémy, něco jako v manželství. Takže tady máme týmy, rodiče, děti, samozřejmě trenéři a kluby. Snažíme se to všichni zvládat, takže je to svým způsobem obdivuhodné u těch malých, že se s tím tak umí už popasovat od malička. A co se týče fyzické náročnosti, tak děti, vzhledem k tomu, že máme více úrovní mezi od hobby tanečníků nebo hobby kategorie Dčka, Cčka, Bčka, Ačka, nejvyšší mezinárodní třídu, takže není nemožné probíhat ty jednotlivé úrovně a
proto si myslím, že se určitě tenhle sport hodí úplně pro každého. Je potřeba k tomu sportu talent, nebo se to musí vypilovat? Tak pochopitelně ke každému sportu je to bonus navíc, když ten talent je, ale já jsem přesvědčená, že s pílí se dá také velmi daleko dojít, takže je to o obojím, píle a talent, pochopitelně. Pro pořádek je nutné dodat, že vítězství si odnesl pořádající oddíl Gradace Kroměříž.